Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands 1. Dnes budeme pokračovat questy, podíváme se opět na hlavní linku. Dosáhli jsme levelu 20, dostali jsme Survivor a Valve Close si dáme, jdeme na to. Dneska bych chtěl proletět dalších pár questů, abychom se posunuli v ději. A dívám se, že je to docela daleko. Tak si dáme turbo a letíme. Devatenáctkoví banditi. Aha. To si děláš kozy, co měl ten zmetek mrňavý v ruce. To hell. Moje auto. Tak. Pánové, já se na linky teďka dívat fakt nebudu. Tak. Ještě tu něco žije víc než jedno, nebo jenom ten jeden? Aha, to byl poslední. Okej. Davaj. Je, tak. To se něčím jiným, aha. Auto sem. Já vezmu si zpátky rocket launcher. Tak. Zajímavé. To nejde zničit. Vlastně na to asi bude nějaký item. Kam až vede? Aha. Tak pěšky, jo. A to by mohlo jít obět. Jsem akorát došel ze špatné strany, ne? Očividně ne. Tak jo no. Mapa řekla nope, nikam pěšo půjdeš. Tak hej. Hrajeme Half-Life nebo co? Je tady jsou takový skákavý. To je jak headcrab, tyjo, toto. Co mi dáš, bedno? Kulovi. Všeckého mám full.
No. OK. Ventil zavřen. Ech, takže to zase netrefím. Tak, pryč. Ano, ano, AIM je trénovaný v CSGOčku, no. Netrefím nic ani tam, ani tady. Já si budu muset snížit ještě na myši citlivost, protože jsem stáhl úplně DPčko na... Na minus, na 0-0 nic. A je to ještě moc rychlé. A nechceš kousek popojit taky, že bych tě jako přejel. Jednodušší to přejet, než to zastřelit. Co tu ještě je? Ještě tady vidím jednoho enemáka. Pick up. Joj, žvanec jsem jim sebral. Tady to nebude hru, akorát jsme zjistili. Je to hrou. Vždycky to je hrou. Já nevím, co je tady ten enemák, jestli není v boudě, ale to ukazuje tady někde, že by měl být. Aha, tam byl. OK. Tak, co to bude pěknýho, ukaž, show me. Okay. Něco jsem šmajznul. Tak, pojď. Plošina. Tak. Tajná cestička. Nebože, a ještě kdyby to šlo vyskákat. A nebo že by po tom plotě. Ty bebě. Co jsem to zase sebral? Skill point. No to je pěkný, ale... Já bych to jel někam pro les. Ty kam si skáčeš? To si říká granát. No. Že by to šlo z toho auta. Hmm.
To asi z toho auta nepůjde. Na tom autě se neudrží. Po vyskočení a na tu skálu taky nevyleze, no tak já nevím, tyjo, jak. Tady má se vyskáče ven, ale hergot. A někam. Tady. Samozřejmě, že spadnu dolů. Nemám rád skákačky, ale mi sem naserou, že tam člověk musí vyskočit. Úchvatný. Kdyby se z toho šlo aspoň odrazit, to je kokotina zase jednou. No, přeskoč. Ne. Tady se samozřejmě nedá. Cajk. Jedna jediná cesta. Tak a šup ven. Já se s tím autem dokážu skoro všude zaseknout. Tak. Plně no. Co tu máme dále? Full tank destroyed. No, může být. Dal mi to vůbec něco, čím to zničit? Co mám? Ty samé, ne? Žádný plus pro mě? Tak, jedem. Co zjedevě, jestli tam bude nějaký ventil, položit se čtyřku nebo něco takového.
Ale textura. Vylezeš? Vyleze. Jedeš. Máte tady problém se šváby? Jo, mají. Okay. Ještě nějaký blechy na zabití. Ty jo, ještě vrč tady po mně. Gameson. No. Je. Totální Terminátor. Ten byl vypečený. Ještě nějaký skokán. Munice sem. Je takhle. Neříkej, že teď do toho stačí střelit. Když je ten quest aktivovaný. Tak, musí asi postupně možná. Dávaj. Light healing kit. Schválně, jestli půjde teďka rozbírat tam ten, co mi předtím nešel. Kolik dáváš? Ty za les. Užijte si, pánové. A vůbec. Tady mám celý auto. Vůbec člověk snaží, když má raketomet na autě, no. Tak, pojďte. Yeah.
udělal? Ten komet tam to dali? Tak, ještě někdo? Ne, už je to čistý. Dej to sem. No. Jaký je ten pěkný lutík. Vyšší level. Granát jde po mně. To je pěkný. Full. Co tu mám za nějaký... junk. Ačkej. Drop. 22. Tak, šup. Ok, podíváno. Zničeno. Tak. A morál na to poslední. Tady už to ani neskoušejte. On najednou to jde rozstřelit. Tak ukáž, co z nich popadalo. Nic moc. Dobrý. Hotovo. Tak, questy máme splněný. Dívám se, že ten inventář je plný. Přesunu se to tam prodat, hodím si nějaký skilly. Dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí dnešního videjka. Doufám, že jste se bavili, že se vám to líbilo. Hodnoťte, komentujte klasicky. A zítra si dáme zase videjko z nějaké jiné hry. Máte se na co těšit, každopádně. Dívám se na ty skilly. A Gunslinger, Roach, Sniper. První pojedu asi Gunslinger a potom Snipera. Podle všeho. No, každopádně tady to pro dnešek zapíchneme. Díky za zhlédnutí a na viděnou zítra u dalšího videa. Zatím, see ya.